Krásný den, vítejte u pořadu Star Story, kam zveme hosty opravdové hvězdy, které mají za sebou nejeden příběh, silný příběh. A dnes tu budeme mít legendu. Já vím, že to zní trošku divně, když jde o ženu, když se to řekne, ale je to pravda, protože je 60 let na scéně, to je opravdu dlouhá doba. A má na kontě naspíváno, teď se podržte, skoro 1800 písniček. To je neuvěřitelná záležitost. Taky 80 studiových alb, před sebou turné na Slovensku, v Čechách, jsou tam 2 O2 arény, taky výstava šatů, je toho prostě mnohem víc a všechno se budeme snažit rozebrat. Včetně toho, že za tu dobu byla spousta příjemných věcí, ale taky samozřejmě nepříjemných, jak to v životě bývá. Takže se dívejte, držíme pěsti, ať si to užijete, sami sobě samozřejmě, a přijde Helena Vondráčková, což jste asi už pochopili. Takže já se strašně moc těším, je to velká čest. Konečně je to tady, máme tady vzácného hosta a je to dáma, která je, já vím, že to úplně jako neslyšíte ráda, ale přitom je to úctyhodné. 60 let na scéně, Helena Vondráčková, dobrý den. Dobrý den. Já budu mít možná na úvod trošku netradiční otázku. Možná vás to překvapí, že se ptám zrovna na tohle. Hoďte ji sem. Dobře. Jaká je podle vás nejoblíbenější rasa v Čechách pejsků? Pejsků? No tak já mám 2 rasy, které vyloženě jsem milovala a taky jsem je vlastnila. A to byl kokr španěl zpočátku a potom v poslední době už mám 4. německého ovčáka. Já tady mám pro vás takové body a schválně si poznáte, o kom je řeč. Jo? Věk 3 roky, je to dělo, Slovená, bánsko-bystrická ženská, krásná, zvědavá, miluje návštěvy a je rozčilená, když někdo odchází. A úplně se nemusí s vaší kočkou, jestli se to nezměnilo, ne. Ale je nutno říct, že kočka trošku provokuje tím, že nasísává. Je to pravda, je to naše Jessinka milovaná. Říkám jí naše princezna, protože ona umí opravdu kousky neuvěřitelný. Ale jediné, co mě na ní mrzí, to jsou 2 věci. Že se neskamarádila s naší Meckou, která teda kočička byla dřív než Jessie. A nějak jako, ona je moc temperamentní, takže jakmile se kočka pohne, tak je prostě oheň na střeše a lítají celým barákem. Tak to furt ještě jako se nesklidnila. A druhá věc, a to doufám, že se vylepší, tak Jessie je taková paní opatrná, co se týká sportu. Myslím konkrétně plavání, protože všechny 3 pejskové milovali vodu. Ona sice taky, ale do vody, když jí hodím klacíček, kousek dál, tak jde jen po bříško, aby náhodou se nenamočila moc. A pořád má jako z té vody takový jako respekt, tak doufám, že letos, až budeme na housebotu, takže už se to konečně naučí. No já budu držet pěsti. Tak to bylo takový na úvod, aby jsme se podívali, jak krásného psa máte. Vypadá fakt nádherně, teda mimochodem. No, je opravdu výstavní, je krásná. A kouše někdy? Jako myslíte jako, lidi? Že třeba, já jsem měl točit, když jsem byl malý taky, ovčáka. Ale to jsme byli děti a on, jak si s náma hrál, tak někdy jako stisknul víc, než chtěl. Ne jako záměrně, ale... No, tak někdy se jí to povede, když se se mnou jako mazlí, tak nechtě, jo, a to já mám teda hned modřinku, no. Takže mám hned co dělat s těma rukama. Dobře, a když se podíváme teda úplně na začátek, tak měla holka od řeky Chrudimky v domu na nábřeží, kde vyrůstala, pejska? Ano, měli jsme pejska takového legračního, byl to fox terrier, byl to nějaký myšlink, ale byl hrozně, fox terriéři jsou takový temperamentní, takže tam to taky platilo a bohužel na to doplatil, protože nakonec ho přejelo bohužel auto, což jsme těžce nesli. Ale byla taková i jako zcestovalá, protože se vůbec nebála jít vedle do vesnice a podívat se sousedovi nahoře na zahrádku a takhle hezky vyrovnala 3 kachňátka, takže to byl průšvih, tatínek byl hned přivolán k místočinu. To je krásný. Můžeme se podívat ostatně i na nějakou fotku, protože my máme, teda já věřím pevně, že jste to vy. Ano, jsem. Moc vám to sluší prakticky bez změny, bych řekl možná oděv. A potom teda jsme ještě našli... To mě mohly být tak 2,5 ke 3 rokům. Legendární Helena Vondráčková vlastně jako mladá slečna. A potom teda tam máme ještě jednu fotografii, která je ve Slatiňanech. Vlastně je to ten dům, kde jste teda vyrůstala. Mám radost, že opravdu se vyloupil do krásy, protože vždycky to byl nádherný dům, ale jistě leta mu přibývaly, takže začala odcházet střecha, římsy, okna. A zaplať pánbůh, že se našel opravdu člověk a rodina, který ho dal takhle do takovéhle nádherné podoby. Zabolí u srdce, když to člověk vidí. Já totiž, když se vracím v domě, kde jsme vyrůstali, tak vždycky. Samozřejmě, že zabolí. Já jezdím tam, jak můžu, tak jezdím na hroby, protože tam mám maminku i tatínka a příbuzenstvo. Tak tam vždycky zajedu a podívám se na Chrudimku, jestli tam jsou ještě kachny, jsou tam pořád. A prohlédnu si dům. A měla jsem hroznou radost, že vlastně nynější majitelé jsou hrozně milí a přátelští lidé. A když jsem tam točila nějakou televizi, tak myslím, že to byl ten medailon, ten dokument, Helena. Tak mě pozvali si prohlédnout dům a to jsem byla hrozně šťastná. Viděl jsem udělali to opravdu nádherně. Jo, bylo to moc hezký. K tomu se určitě taky dostaneme. Každopádně teda jste měla taky spoustu aktivit. Těch nástrojů byla spousta. Mě tam hodně překvapilo, že teda začnu třeba sportem, gymnastika, pak teda i divadlo, kytara, ale teda hlavně skvělá hra na klavír a taky jako pevný trénink. Jestli si pamatuju dobře, jak vy tomu říkáte, že jste jezdila cajdákem do Brodu, mám pocit, nebo? Courákem. Courákem, pardon. No, cajdák, to je courák, taky, to máte fuk. Irák a Irán. To je. A ještě tam nemáte turistiku, krasobruslení. No ježíš, já věřím, že tam by to ještě našlo. A jak na tohle vzpomínáte? Vzpomínám na to s láskou a říkám, hrozně ráda se tam vracím. Byly to opravdu krásné léta dětství a dospívání. A málo kdo možná může říct, že na to s takovou láskou vzpomíná jako já. Váš tatínek byl ten, který teda přivezl domů potom, doufám, že to říkám dobře, pozvánku do soutěže. Můj tatínek hlavně byl milovník hudby. Ano. Jeho sestra taky, to nevím, jestli víte, zpívala nádherně, byla to sopranistka. A já jsem po tajmu, když jsem ji slyšela, jak za taťkovýho doprovodu na klavírek zpívala, říkala jsem si, tak bych chtěla taky někdy umět. No, takže táta jako miloval hudbu a vedl mě k tomu samozřejmě taky, i mého bratra. Ten potom od toho klavíru odstoupil. Ale já jsem to vydržela poměrně dlouho, až se tak jako zdálo, že bych mohla jít na konzervatoř. Měla jsem i výborného profesora, učitele klavíru, který byl potom ředitelem hudební školy v Havlíčkově Brodě, kam jsem dojížděla právě tím courákem. Co, on měl takové jako přísné příjmení, mám pocit, ne? Ano, on se jmenoval Miroslav Vymlátil. No to z člověka vymlátí ten talent teda. Jo. A tak jsem tam jezdila vždycky na takové ty přehrávky a dokonce jsem se střídala vždycky při vystoupeních, které jsme tam dělali, té hudební školy, s vynikajícím nynějším houslistou, který se jmenoval Bohuslav Matoušek. A je to teď prostě vynikající houslista. A my jsme se vždycky střídali, buď já nebo on jsme střídavě končili jednu nebo druhou polovinu koncertu. Každopádně teda, abych se dostal k tomu, co tatínek vlastně udělal za zlom. On přivezl tedy tu legendární, jestli tomu rozumím dobře, pozvánku do jedné soutěže, což se jmenovalo teda Hledáme nové zpěváky. Ano. Tam teda jste zazářila. No, tak ono to mělo takovou předehru, protože když to přivezl, tak jsem se k smrti vyděsila a říkám, tati, ale já nevím, já to se asi bojím, na to si netroufám. A on říká, prosím tě, neboj se, tak jo, tak si tam zaspíváš a teď zpíváš ráda, pokud vím, a tak si nacvičíme nějakou hezkou muziku, třeba Gershwina, George Gershwina, máš ho ráda. No tak mě vlastně přemluvil a připravili jsme si spolu dvě věci, dvě krásné písně, The Man I Love a Summertime. Takže se s písní Summertime jsem postoupila ze semifinále do finále a ve finále pak došlo k Muž, kterého miluji, The Man I Love, a přijela celá škola, moje gymnázium, to jsem byla v druhém ročníku, včetně mé profesorky a naší třídní, Hany Tomiškový, a z toho jsem měla moc velkou radost. A hlavně oni mě strašně pomohli, protože ta tréma, kterou jsem měla příšernou, tak ze mě spadla a říkala jsem si, budu si myslet, že zpívám jenom pro ně a musím to vystřihnout. No, tak se to nějak povedlo. Každopádně tedy, když budeme koukat na tu soutěž, tak člověk taky si říká, jak to asi vypadalo, jak ta Helena Vondráčková vypadala za tím pianem a podobně. Já bych poprosil do režie, jestli teda tam máme připravené video, protože já jsem našel na vašich stránkách přímo kousek, můžeme i se zvukem, doufáme, že se nám to povede. Aha. Johann Sebastian Bach. Takže bacha. No bacha na to, to není nic jednoduchého. To není. Pak jste teda následoval rozhovor, hezky. Ano, pan Krautgartner, Karel. No. Ano? Ano, správně. Jak dlouho hrajete na klavír, Helenko? No už asi 10 roků. A kdo vás učí? 10 let. Učí mě ředitel hudební školy v Havlíčkově Brodě, pan Miroslav Vymlátil. Výborně. Každopádně tedy, jestli jsem koukal dobře, tak celkově taková ta hodně jako tréninková, nebo doba, kdy jste opravdu hrála na klavír aktivně, byla 15 roků celkem? Protože pak no, to určitě. Jo, 15 roků. Já bych teď ještě se zeptal... A hrála jsem, pardon, že vás přerušuju, hrála jsem nejen jako si doma, cvičila jsem doma, ale já jsem se zúčastňovala i takových soutěží, jmenovalo se to Soutěž tvořivosti mládeže. A tam jsem teda excelovala, protože jsem měla opravdu výbornou techniku. Takže jsem se dostala v jedním z těch let až do ústředního kola této soutěže. Ale soutěžila jsem jinak i v tanci, i ve zpěvu, takže jsem byla docela činorodá holka, moc jsem se nenudila. Vlastně vůbec. No, myslím si, že těch aktivit bylo fakt jako extrémně. Jo? Já bych se ještě rád vrátil k vašemu tatínkovi, protože pochopil jsem, že jste měli krásný vztah. Ano. Že tatínek byl teda člověk, který vás miloval, a v knize vlastně z roku 2022, my už jsme se tady mimo kamery o ní trošičku bavili, Každá trampota má svou mes, od spisovatele novináře Petra Macka, tak tam zazněla informace, která pro některé lidi, když jsem s nimi mluvil, vzbudila jako zvláštní jako otazníky, tak jestli bychom to trošku mohli uvést na dobrou míru, šlo o tu adopci. Je to z hlediska nějakého jenom papíru, aby bylo prostě všechno možné, tak jak si táta přál, nebo jak bychom to mohli vysvětlit? Tak teď jste mě úplně vykolejil, protože tenhle moment jsem asi úplně vypustila z hlavy. Takže mě to budete muset asi připomenout. Slyšel jsem, že právě došlo právě kvůli tomu, abyste mohla mít jméno Helena Vondráčková, příjmení, takže tatínek musel teda na úřady. To je vlastně celé. No to musel, protože vlastně moje maminka byla podruhé vdaná a její první muž se jmenoval pan Cetl. Ano. A událo se to nějak tak, že prostě maminka se seznámila s mým otcem už vlastně v době, kdy ještě byla vdaná. Ano. No, to se stává. A to se stává, a tak se taky stalo, že přišla do jiného stavu a pan Cetl si myslel, že ta holčička je jeho, takže jsem se jmenovala vlastně po něm. Ano. No a pak se to muselo změnit. No jasně, dobře. Já jsem rozhodně nechtěla, abyste se cítila nějak zvláštně, každopádně. Ne, vůbec ne. Šlo mi o ty právě jako domněnky, víte, jak to, já myslím, že vy víte nejlíp, jak to chodí, když se někde objeví klíčové slovo v bulváru nebo kdekoliv, co si o tom všichni lidi můžou myslet. No jasně, ale já jsem byla taková jako strašně společenská holčička už od malička, zůstalo mi to doteď. A tak si pamatuju, že on to byl velmi hezký pán, byl to lékárník a vždycky chodil kolem nás, protože bydleli vlastně v blízkosti A já jsem ho vždycky velmi uctivě zdravila. A všem jsem říkala, dobrý den a pojďte k nám. Takže nevím, jestli z toho měl zrovna radost. Můžeme ještě se podívat teda z režie, poprosím fotku jednu, kde vlastně chci jenom tady zazpomínat vlastně na vaše rodiče. Maminka, ano. U nás v obyvacím pokoji, kde byl taky klavír, krb, krásný francouzský dveře, které vedly na terasu a výhled jsme měli na slatiňanský nádherný zámek a kostel a na řeku Chrudimku. Takže romantika je, když ji vyšije. Často slychám, že řeknete, že jste tvrdohlavá. Maminka v jednom rozhovoru, myslím, že v tom dokumentu jste říkala, že byla temperamentní. Ano, to velmi. A v čem jste tedy po mamince a v čem po tátovi? Tak já si myslím, že jako, nebudu tomu říkat tvrdohlavá, ale důsledná. A to můj táta, jak jsem si to potom zpětně uvědomovala, tak takovej byl. A maminka, ta byla velmi šikovná, uměla, za co vzala, to jí šlo. Výborně šila, výborně vařila, byla starostlivá matka, výborně se uměla starat o zahradu a vůbec o domácnost. No, cukroví, třeba ty košíčky. No jo, vařila, pekla. My bychom za chvilku mohli rozebrat další velké téma, které je vlastně... Já jsem se dozvěděl, že nečtete diskuze, protože oni jsou, co jsem četl teda podle vašeho vyjádření, ošklivé, nepravdivé. Ne všechny, ale všechny ne. Bohužel se tam objeví nějaký takový jako neslušné věci a jako docela někdy třeba i který člověka vyvedou z míry, zabolej ho a já se nechci kazit náladu. No jasně, to určitě. A to se nebojte, že bychom si zkazili za chvilku náladu, ale rozhodně mě zajímá ta skupina, která vlastně fungovala dřív než ABBA. Golden Kids, což je prostě legendární s Václavem Neckářem a Martou Kubišovou. To teda. Takže za chviličku bychom se na to podívali, ale ještě předtím jsem se dozvěděl, že jste nám přinesla do O2 Areny připravované, pozor, přidaný druhý koncert 25. června, den po vašich narozeninách. Už na sezení teda, první je na stání. Ano, je to pravda. Tak lístky do soutěže, za to děkujeme. A my jsme si připravili teda, já to teď tady jenom připomenu vám divákům, jak je můžete získat. Tady vidíme ostatně krásnou grafiku. Tak. A pokud byste chtěli teda vyhrát lístky, tak potřebujeme vědět, já jsem to říkal na začátku, nebudeme to prozrazovat, kolik Helena Vondráčková naspívala zhruba tolerance 100 písniček. V tom dokumentu to, myslím, bylo taky, dá se to dohledat, říkal jsem to, to už je na vás. Každopádně pište nám přes Facebook Očko Star a my, až odvysíláme všechny reprízy tohoto krásného rozhovoru, tak vás budeme kontaktovat, vás výherce. Takže za chviličku Golden Kids. Sledujete pořad Star Story, zaměřujeme se na největší hvězdy a jejich životní příběhy, milníky a samozřejmě, že u našeho vzácného hosta, tou je Helena Vondráčková, ještě jednou děkuji, že jste přišla, tak jsou to také Golden Kids, takže pojďme zazpomínat, protože tam je taky spousta spekulací, spoustu toho vyplynulo. Já věřím, že za ta léta už jste to slyšela mockrát. Ale... Víte, že jo. Že jo. Různé varianty. Myslím si, že opakování dělá mistra. Některé věci naopak můžou být jako fajn, když zazní. Každopádně pochopil jsem dobře, že Golden Kids tedy vlastně fungovaly plus minus 2 roky, než došlo na ty starosti. 3 roky, myslím. 3 roky, 3 roky. A ne, počkejte. Ne. 68. Necelý 2 roky. 70, no. Ano. No. Každopádně, když se podíváme úplně na začátek, já už jsem tady řekl, že vlastně to bylo v době, kdy ještě nebyla ABBA. To je pravda. Což teda jako, to přirovnání vlastně tam docela... Jsme jim trošku napověděli, jako kudy mají jít. Docela se toho chytli a dej jim to, jo. Nebo šlo, ale šlo jim to výborně. Udělali nějakou comebackovou písničku. Ale nám to šlo taky. To teda jo. Nebyly ty z těch okolností, které nastaly, no, bohužel. A tam teda jste se poznali... My jsme se poznali, proto jsem říkala 3 roky, protože my jsme se poznali v divadle Rokoko. Ano. A tam jsme byli po 3 léta a tam jsme se poznali. To bylo první angažmá? To bylo moje první angažmá v roce 65 po maturitě a vlastně jsem byla naprostej elef, která, i když jsem měla různé začátky, jako tanec a zpěv a hudební nástroj, tak přece jenom to bylo všechno amatérského typu, takže tam se všechno vlastně teprve začala učit herectví a pohybu a zpěvu vlastně. Začala jsem chodit vyloženě k profesorovi, to mě doporučil Karel Gott, k profesorovi Konstantinu Kareninovi na Mírové náměstí, si vzpomínám přesně. A byl to výborný pedagog zpěvu, takže jsem se zdokonalovala. Pak jsem začala chodit vlastně k panu Tovenovi na stepování. Tam jste poznala asi Jirku Kormana, jestli tam jsem, ano, tam jsem, než jsme tam chodili s Vaškem Neckářem a potom vlastně tam chodil i Jirka Korn, takže jsme se poznali tam. Zahraničí teda velký úspěch? No v zahraničí jsme měli, myslíte jako Golden Kids, anebo... No, měli jsme veliký úspěch na Midem, což byl takový festival vlastně hudebních a hudebních vydavatelství. Tam jsme vlastně vystupovali v jednom večeru, který byl vyloženě věnován československým umělcům tenkrát v té době. A byli jsme tam s Pepikem Vobrubou, byl to velký gala koncert. A měli jsme tam prostě veliký úspěch. Pak jsme ještě byli pozvaní do nějakého menšího sálu, kde jsme vystupovali. No a to jsme měli jako docela i odvážní kostýmky na sobě, minisukně. V podstatě to, co se teď nosí. Flitrový minisukně, takový jako dlouhý rukávy, ale tadyhle nic a tady prsa takový, nevystrčený, ale flitrový a kozačky, no a tam to byl absolutní, prostě to byla bomba, o nás psali, že prostě máme nastartováno, že jsme prostě úžasný vynález, novinka ve světě show businessu, no bohužel tím to skončilo. Ano, vlastně ten konec, to je právě to, na co jsem narážel, že to bývá docela spekulativní u spousty lidí. Někdo má zarytou jednu verzi, někdo druhou. Ostatně je dobré jako připomenout, že ten zlom... Verze je jenom jedna. Jedna. Po těch 2 letech to byl ten rok 1968, ano. Noc 20 až 21, srpen. Tak, proto to říkám správně. Tak. Existuje jenom jedna verze. Tak. Bohužel... Vzhledem k tomu, že Marta se angažovala v politickém dění, tak to byl důvod, proč vlastně jsme se museli rozejít, protože dostala naprostý zákaz vystupování všude. Nesměla pak už ani točit písničky na desky, nic. Takže to byl důvod. Já dokonce vím, že na paní Kubišovou vytahovali snad i pornografické fotky. No, tak to už byly takový jako výmysly, což se naprosto nezakládalo na pravdě. Tak čekali jsme 20 let, snažili jsme se jí nejprve s Vaškem pomoct a různě jsme obcházeli vlivné osoby, ale nakonec jsme zjistili, že je to naprosto zbytečný, že není šance. Je pravda, že vlastně vám potom došel od Marty dopis, že prostě byt vás... Protože vy jste dostali vlastně nůž na krk, pomyslně. No, my jsme dali nám vlastně nabídku, že můžeme existovat jenom spolu s Vaškem, jasně, ale bez Marty. No a to bylo prostě pro nás nepřijatelný. A Marta právě a konto toho nám poslala, jak mě, tak Vaškovi, dopis, kde nám píše, ona nám říkala děti, i když už jsme byli ospělí, děti, prosím vás, abyste se prostě na mě nevázali, já si to musím vyřešit, celou tuto situaci sama a vy si běžte dál svou cestou. Což jsme... Ani jsme neměli žádnou jinou možnost, protože jsme byli mladí na začátku vlastně životní cesty, takže nejdřív jsme vystupovali chvilku společně s Vaškem a pak on se vlastně dal dohromady s Bacilama, se svým bráchou. Já jsem chvilku pokračovala s velkým orchestrem, který řídil střídavě Josef Obruba a Boban Ondráček. No a pak jsem poznala skupinu Strýci a 7 let jsem koncertovala s nimi. Pak přišel Gustav Brom, tak jsem to různě střídala. No a teď Charlie Band. Ještě taky to byl Boom Band, takže vystřídala jsem hodně možností. Ale každá mi něco přinesla. Určitě. Příjemné. Každopádně Golden Kids potom to bylo na popud vlastně vašeho manžela, jestli si dobře vzpomínám, ten comeback, ten comebackový koncert. Oni byli dva. První comeback byl potom, když vlastně se změnil totálně režim. Jasně, jasně. Tak se uskutečnil koncert v Karlíně, v Karlínském divadle. To byl rok 90... To byl rok 94. 24. Ano. A tak jsme si říkali, tak... To je on? No, to je ono, to je ono. To je tak to ne, to byla pražská Lucerna. Tohle je Lucerna. Ale on byl, první byl v Karlíně a druhý byl, ano. A oba byli tak natřískaný, že lidi fakt spadali i z podí, teda z balkónu skoro. No, to je pravda. A bylo to hrozně dojemný. To vlastně byl nápad Adama Nováka, protože těsně předtím byla premiéra v roce 92, těsně předtím, 2 roky předtím, vlastně muzikálu Bídníci, v kterém jsem stělesňovala roli Fantín. No a potom přišel na nápad, že bychom mohli, když už jsme mohli, právě udělat tenhle ten koncert, což bylo nádherný. Takže krásná vzpomínka. Krásná. Pak tedy ještě byla myšlenka na turné, tam došly teda ty rozpory. Bohužel to byl takový jako nešťastný moment a je mi to hrozně líto, protože nebyl žádný jiný záměr, než prostě udělat poslední rozlučkový turné. Nešlo tam ani o peníze, ani o nic jiného, ale bohužel management Marty to vlastně skrečoval. Takže vlastně jsem pochopil, že šlo o nějakou domluvu, která nebyla naplněná. Domluva byla jasná mezi náma třema. Všichni jsme to chtěli, ale dopadlo to tak, jak to dopadlo. Dobře. Dáme si písničku za chviličku, ale ještě jsem chtěl navázat na jednu věc a v milém podání, protože ono to má sice takovou jako takový nepříjemný začátek, protože byl Slavík, samozřejmě tam jste teda vystupovala úžasně, byl jsem u toho, moc jsme si to užili s kolegy, super. Já vím, že ten baletizol vás tam trápil s těma podpatkama na zemi. Že nešly otočky, že to neklouže, že jo. Každopádně teda se začaly objevovat titulky typu, že jste se vyhýbala panu Neckářovi a podobně. A pak se mi právě líbilo, že jste dala na Instagram, to můžu poprosit režii, teda fotografii. No, to je fotka z mý šatny a Vašek, který měl šatnu naproti, tak přišel za mnou a přišel mi říct, že mě drží palce a že mě rád, že je rád, že tam jsem. No a já jsem mu zase, to jsem ale ještě nevěděla, že vlastně dostane to ocenění, tak jsem mu říkala taky, že jsem ráda, že tam je a prostě jsme si popovídali krátce a bylo to příjemný a milý, takže vůbec nebyl důvod, abych se mu vyhybala. To byl naprostý nesmysl. Dobře. Ale já to mám nějak, já nevím, co ty lidi vymýšlejí. Jo? Teď jsem byla na premiéře Les Misérables, šla jsem si to připomenout. Ano. Franta Janeček nás pozval s manželem, což mě udělala radost. A přečetla jsem si předevčírem taky, že jsem se vyhýbala mému bratrovi. Já vůbec nevěděla, že tam je. Jo, četl jsem to, že to jako drama. Drama, no jo, to jo. Je. To prostě nechápu. Já myslela, že už bude klid s tím bulvárem. No, oni si vždycky musí najít prostě nějakou věc, kterou si vymyslí. Jenom pro dokreslení, kdyby jako někdo nevěděl, proč se pořád tohle probírá, tak k tomu se taky můžeme trošku dostat. Každopádně jenom obecně šlo o vašeho manžela a vašeho bratra, který jako vám ho jakože neschvaloval. Pochopil jsem to dobře. A ano, to bylo tak. Ono. Jo? Ano, to je ono. Dobře, tak jo. My si každopádně budeme povídat dál, musíme rozebrat taky nádherné pohádky, písničky a podobně, pak postupně i ty plány a je toho spousta. No máme to hodně, to no tady budeme do rána. No já doufám. Každopádně dáme si Golden Kids a hej pane zajíci, ať si zazpomínáme. Helena Vondráčková stále tady se mnou, ještě jednou děkuji, já budu pořád děkovat, jsem za to vděčný. A já děkuji za pozvání. No, rádi. Každopádně tedy, doba po Golden Kids. Když se na to podíváme, tak někdy teda rok 70 byl tím koncem, teda Golden Kids. Ano. Jo. A pak tedy, když se ještě jako trošku překrýval... No byl to rok 69. Ještě. 69, mm-hmm. Dobře. Konec 69. A překrývá se nám tam nádherná pohádka. To byl rok 1968, kdy teda byla jako oficiálně uvedená. Šíleně smutná princezna a nádherné písničky, které... A ta se točila v roce 67. 67, jasně, ano. Jasně. A vlastně potom oficiálně se uvádí, že jako byl odehrán o rok později. Nebo... prostě v tom roce. Každopádně tedy mě hrozně překvapilo, se přiznám, že ty krásné songy napsal mladý kluk, 17-letý. Přesně tak. To bylo úžasný. Až jsem si říkala, protože Jan Hamr mladší, tak vyrůstal vlastně v jazzovém prostředí své rodiny. Maminka jazzová zpěvačka, vynikající Vlasta Průchová a tatínek hrál vlastně v všech možných jazzových kapelách. Že ty písničky byly samozřejmě touto hudbou ovlivněný. Takže jako víc moderná. Mně se líbily, já jsem od jak živa milovala jazzovou hudbu už od mládí. A trošku jsem měla obavu, jestli to není až moc, jestli prostě by to nemělo být víc takový jako melodičtější a jednodušší, jako spíš směřující k populární hudbě než k jazzový. No ale tam jsem se naprosto mýlila, protože opravdu ty písně jsou tak, nebo byly tak nadčasový, že a asi srozumitelný i pro mladé lidi, kteří tu pohádku milovali a milují doteď. Já to tak že, mám. No, že prostě já je zpívám na koncertech a je to pořád prostě ohromný úspěch. Takže to mě potěšilo, že tady taková ta opravdu kvalita se zúročila. A ještě vám to vlastně splnilo sen být princeznou, i když... No to teda. Muselo by teda ale zvláštní najednou slyšet a budete se tam jmenovat Helena a budete spíš taková jako obyčejná holka. Ano, to jsem trošku byla z toho mírně smutná, protože já jsem milovala pohádku Bořivoje Zemana, režiséra, který byl stejným vlastně režisérem jako Šíleně smutná. Tak jsem viděla pořád před sebou tu Alenu Vránovou s tou korunkou a ty krásné šaty a já tam husopaska s šátkem. Pyšná princezna a Šíleně smutná, docela rozdíl. No ale pak se to všechno dobré obrátilo a vlastně měla jsem díky panu Skalickému, který vymyslel jeden krásnější kostým než druhý, tak to byla satisfakce. Je tam něco, na co vzpomínáte, že jste se fakt nasmáli? Protože přece jenom už ta kombinace, kdy Václav Neckář má nějakou výšku, vy máte, jo? Ono to bylo vlastně strašně hezký, já tu pohádku fakt mám rád. Tak to byla scéna velmi pěkná s tou korunou vlastně, kterou to končilo. Tak a teď jste stejný. Nasadil mu korunu na hlavu. Líbil se vám Vašek Neckář jako kluk? I když vy jste už to věděli dopředu, že budete hrát spolu? No samozřejmě, my jsme byli, to bylo už v době, kdy jsme oba byli v divadle. Takže to bylo prýma, že jsme se znali a že jsme neměli před sebou nějaký ostych nebo strach. Naopak, my jsme byli hned od začátku velcí kamarádi. Jednak jsme bydleli blízko sebe, protože já jsem díky divadlu dostala nový byt. Původně jsem bydlela nad hospodou u Kalicha. To zní dobře. V domě pana Tepera. A pak jsme si to řekli v pozdější době. No a tak jsem dostala byt na Pangráci a Vašek tam bydlel taky s maminkou, s tátou, takže já jsem tu rodinu strašně dobře poznala. Chodili jsme tam, maminka nám vždycky vyvářela nějaké dobroty, jo, takže jsme se znali opravdu do morku kosti, řeknu. No, čili se nám vlastně spolupracovala na té pohádce hrozně jednoduše a neměli jsme žádný zábrany před sebou a měli jsme se rádi. Skvěle. Máme se doteď, ale už doba je jiná, už jsme trošku starší. Jasně. My se podíváme na další pohádky, ale každopádně tam teda byla zmíněná skupina Strýci. Ano. A s tou jste tedy, to bylo někdy od začátku 70. let, tedy sjeli svět, dá se říct? S tou jsem vlastně přerušila spolupráci s Big Bandem, protože jsem dostala díky festivalu v Japonsku, Yamaha Foundation Festival, takže tam jsem odjela s písničkou Bohuslava Ondráčka a dostala jsem za ní cenu Hitachi a dostala jsem nabídku na základě tohoto festivalu, tohoto úspěchu na 3měsíční turné nakonec. Bylo to 1,5 měsíce v Japonsku a 1,5 měsíce v bývalém Sovětském svazu. S partou chlapů jenom vy? Jenom s partou chlapů. A tak jsem vlastně dostala nabídku od strýců, kteří měli tenkrát pauzu s Karlem Gottem, tak někteří přešli vlastně ke mně. A Luděk Švábenský jako šéf, klavírista, tak tuto skupinu sestavil, nacvičili jsme si repertoár a jeli jsme do světa. A bylo to úžasné. A japonština? No, to si nemyslím, ale minule jsem ty nudle kuřecí zvládl. Přece to sojovka tam musí být. Ale jo, já jsem se naučila i, protože byl takový nepsaný zákon, že vždycky já jsem hodně cestovala do zahraničí, ať to bylo Německo, Francie, celá Evropa, Kanada, právě i Japonsko, že při koncertě byly vždycky lidé potěšení, když jim člověk zaspíval něco v jejich jazyce. Určitě. Takže já jsem se naučila i japonsky písničku, tak ji umím doteď. A Japonci byli úplně uchvácení. No a byli jsme tam, sjezdili jsme celý Japonsko, všechny ostrovy, 3. A poznala jsem tam jednu zajímavost, kterou jsem předtím nikdy nezažila. Jednak zemětřesení, ale jenom 4 stupně. Přežili jsme to. A pak ranní morning show. Poprvé jsem vstávala asi v 5 hodin. No byla jsem teda jako div živá, protože jsem musela jako táta běžně v 7:30 už Japonci při snídani už se dívali na televizi a to byl nejposlouchanější vlastně kanál. A živý zpívání. No. Je, a hlasivky dobrý, jo? No, hlasivky fungují a fungovaly. No, krásně. Ale byl to zážitek. Vy jste tady mluvila i o Německu. To víme, že německy dobrý, ale taky jsem vzpomínal, nebo ne vzpomínal, ale viděl ten dokument váš na České televizi Helena, kde je nádherná ukázka toho, jak jste dostala nabídku do Ein Kessel Buntes, ale nejenom jako tancovat, zpívat, můžeme režii poprosit, ale i moderovat. Moderovat, ale jako myslím si, že se to povedlo, byli nadšený a já jsem se teda, byla jsem pilná včela. Učila jsem se, protože to nebylo jednoduché. Jednak tam bylo spousta mých výstupů, nejen, že jsem tančila, stepovala, hrála na klavír, na bonga, ale vlastně všechny umělce, kteří tam byli zúčastněni, tak jsem je musela uvést. Takže a bylo to opravdu bez toho, aniž bych měla nějaký tahák. Naučila jsem se to prostě z hlavy a nic jsem nepokazila. To teda musím říct, že já, když jsem měl moderovat něco v cizím jazyce, tak jsem to vždycky odmítl. Netroufl jsem se. No jo, no, je to... To není jako... To si myslím, že je fakt jako silný kafe. Tak když ten jazyk přece jenom nějakým způsobem ovládáte, tak je to dobrý. Ale já jsem třeba obdivovala, teď si vzpomínám, my jsme byli kdysi na televizním festivalu v Knokke. A ten televizní festival uváděl Lasica a Satinský. A oni ho uváděli, aniž by uměli jedno slovo v té její řeči, tak prostě bez jakýhokoliv problému, tak to jsem si říkala, jak tohle mohli zvládnout, to je vlámština nějaká, nebo co to bylo, peklo, no, to ví. No, tak to zvládli, to je teda... Jsou lidi, kterým to nedělá potíž. My jsme tady na začátku hráli Sladké mámení, to můžeme rozebírat do nekonečna. Každopádně tam byla ještě jedna taková krásná pohádka. Noc na Karlštejně, kde jste propůjčila teda hlas Janě Brejchové. Ano. Jo, no já jsem půjčila hlas mnohokrát různým lidem. Já vím. Ale s láskou. A tady šlo o Lásku má já stůňu. Ano. Já jsem byl totálně, když jsem tu pohádku viděl poprvé, zamilovaný do paní Brejchové, když jsem byl malý a viděl jí na ty vlasy a to ta písnička, takže to bylo fakt úžasný. To teda koukám, že... Taky zpívala hezky. Jo. Dost podobně. Musím se pochválit. Taky moc hezký. A já na to narážím z jednoho prostého důvodu. Protože Sladké mámení na Karlštejně vlastně proběhlo i u vás osobně. Ještě s takovýma pěknýma jako věcma, na které se dostanu. A mluvím teda o vašem muži. Ano. A chtěl jsem vás poprosit, jestli byste zazpomínala na to, jak mu to slušelo v uniformě, když jste se cestou na dovolenou poznali. No, to musím říct, že to byl teda fakt jako šák. Já jsem letěla na dovolenou s kamarádkou z Berlína a byli jsme mu představeni, protože odletěl s agenturou, která vlastně mu patřila jako druhý pilot, ano. Takže nás přišli s jeho kolegou pilotem hlavním pozdravit na letišti a my jsme na něm mohli teda opravdu oči nechat, jo. Seklo mu to strašně. A když jako odešli, tak jsme se s Hané, s tou mojí kamarádkou, na sebe podívali a říkali jsme si, Já to tady mám přímo z toho vašeho dokumentu. Vysoký, štíhlej, uniformně mu to neuvěřitelně slušelo. Teda. Krásně. A pak teda došlo na vlastně... Pak jsme se dlouho neviděli. Tohle bylo jenom krátké setkání. A pak jsme se neviděli až vlastně v době, kdy on byl členem už díl Amfory, to je ten známý spolek sportovní, a já jsem od Petra Salavy, od prezidenta, dostala nabídku, abych se taky jako stala čestnou vykopávkou, jak my říkáme, vykopářkou. Tak tam jsme se poznali vlastně znova a to nás nějak spojilo. Když jsme odjeli na Bali a tam mě nabalil. No to je hezký. Každopádně je moc hezký takhle vzpomínat. Ta svatba byla navíc ještě pěkně jako okořeněná pro novináře. No, to mě pobavilo. To byla vaše kamarádka, která vlastně To byla moje, vlastně dá se říct, účetní. Účetní, aha, no, pěkně. A bydlela v naší ulici. No a tak jsme ji vystrojili, aby vypadala trošku, byla taky blondýna, aby vypadala jako já. Byly dvě auta vystrojený s dvěma kyticema. Na jednom bylo Martin, na druhém Helena. A obě auta vyjížděly v nádherném, mrazivém, zimním počasí 22. ledna z garáže. Nejdřív února. Bylo to za krásného zimního počasí. Slunce svítilo, to si pamatuju. Spousta novinářů před domem, to si taky pamatuju. Takže nejdřív vyjelo první auto a to byla ta nepravá. A novináři se vrhli samozřejmě za nima, takže odjeli. No a pak v klidu vyjelo druhé auto se mnou. A místo, oni jeli někam úplně směrem na Strakonice. No a my jsme si to šněrovali na Karlštejn. A byl klid. A oni nás stejně potom odhalili, takže... No jako... tak. Já bych se divil, kdyby ne. Ale já poprosím do režie, protože my tady máme i z vašeho Instagramu krásnou koláž, což i jako potvrzuje to, že... Teď se trošku vrátím k vašemu bratru, ale... Vy spolu teda jste přes 20 let? Je to tak dobře? Nebo? My jsme spolu 21 let, ale vlastně 24 se známe. Dobře. Od 24. Tady vidíme právě z vašeho Instagramu fotky. V dokumentu mám pocit, že jste se i jako s kivadýlkem takhle jako koukala, jestli teda je to dobrý rozhodnutí. Jo, to je pravda, že jsem se ptala kivadýlka, to maminka mě vždycky naučila, jako jsem ho držela a ptám se, mám si ho vzít nebo nemám si ho vzít. To bylo, přesně to vidím v koupelně, když mě Zdenda líčil a česal a ono se to krásně začalo tak. To znamenalo ano. Točit do kolečka, jakože ano. Ne, je do strany asi, jdu do toho. No, tak a nic mě nezastaví. Dáme si klip, který se k tomu všemu vlastně krásně hodí. Dostaneme se na to, protože to je nová vlastně verze pro film Aristokratka ve varu. Vy už máte? No tak hurá. Máme. To je skvělý. A je to vlastně teda píseň Lásko má já stůňu. Ano. Takže tu si dáme. Viděli jsme Lásko má já stůňu v nové verzi, nový videoklip, který se týká filmu Aristokratka ve varu. Nový film, ten rozebereme za chvíli, ale já bych ještě připomněl tedy soutěž, protože jste nám přinesla lístky na přidaný koncert do O2 Areny. 24. června je ten koncert, kdy máte narozeniny, je to vlastně narozeninový gala koncert. Ano. Ten bude na stání, což teda jsem pochopil, že chtěl Leoš Mareš. Ano. Chtěl. Vás to asi na začátku... Já jsem nejdřív jako nebyla úplně nadšená, protože vím, že mé široké spektrum diváků je od malých dětí až po babičky, tak jsem si říkala, chudinky, jak ty starší lidi to vydržejí tam stát, ale vlastně se to vyřešilo. Takže druhý koncert budou... Ta plocha, ano, na sezení. Ty boky jsou zovizo na sezení, ale ta plocha, tak tam budou místa i na sezení. A tam máme lístky, takže my se ptáme, kolik písní Helena Vondráčková za svou kariéru s tolerancí 100 do plusu, do minusu, to je jedno, my budeme hodný, kolik jich naspívala. Posílejte nám to na Facebook Očko Star a až odehrajou nám ve vysílání všechny reprízy, my vás budeme kontaktovat, výherce, a pošleme. Děkujeme za tu cenu a za chviličku tedy Aristokratka ve varu a další plány. Narazili jsme tady na film Aristokratka ve varu, který vypadá velmi dobře. Můžete nám trošku k tomu říct? No tak je to vyloženě komedie, humorný film, plný nádherných momentů, že si myslím, že pokud lidé mají nějaké chmury a nějaký problémy, tak ať se jdou na ten film podívat, protože opravdu jako myslím si, že je to velmi, velmi zábavný film, který je báječně obsazen. Takže a dokonce mě tam i na vteřinu zhlídnou mé hlavní roli. Ale pozor, je to dost o vás, i když tam nejste v záběru. No já jsem taková nit celým tím dějem, která tam ovšem není k vidění až nakonec. Každopádně teda my si můžeme říct, že to teda je točeno na zámku na Moravě v Miloticích, nebo odehrává se určitě taky. A Eliška Balcerová je ta úžasná herečka, která tam hraje. Zbožňuje, miluje, kuchařka, která mě pekla, vařila při mé první svatbě. Ale oni nebyli daleci pravdy, protože já jsem vlastně, moje první svatba byla v nedalekém Strážnici. Tam bylo 5000 lidí na nádvoří. A skoro jsem z toho měla malér, protože se to profláklo, že chci mít svatbu v kostele, takže jsem dostala výhrušku, prst nahoru, že to ať si teda ani neskouším, protože by to mohlo mít nedozírné následky. Ježišimaria. Tak jsme je přelstili a svatba byla v kostele, ale v Husovicích. Hezky. No, my tady máme trailer teda k tomu filmu. Eliška Balcerová je tam výborná, tak poprosím režii, jestli by nám to pustili se zvukem. Myslíš jako ten nápad protáhnout prohlídkovou trasu až do naší ložnice? Je třeba být veřejnosti otevřený. Tam mě nelezte, to je svatební apartma Helenky. Jaký Helenky? Vondráčko. To je kdo? Teda, pane Hrabě, to je přece naše zpěvačka nejlepší na světě, tam ještě řekla. Je krásný. A pak tam teda ty skupině, jak tam provádí různě ty skupinky, tak tam ukazuje, to mě rozesmálo vlastně ubrousek, kde jsou otisklý vašerty. Ano, koláč na kouslej. Ano. To je super. Neskutečný. Ne, opravdu jako... Pan Boček, autor vlastně toho celého dění, autor všech těch knížek, které už jich vyšlo několik, a všude prej se objevuju, tak on mě prej opravdu k smrti miluje. To je hezký. Takže to bylo hrozně hezký zjištění. A ono to začalo docela pěkně, protože mě volala Eliška Balcerová a říkala, prosím tě, já bych se s tebou hrozně ráda sešla. Jsem v Dobřichovicích v kavárně. Jestli bys měla chvilku za mnou přijet, já mám pro tebe takovou zajímavou nabídku. Já jsem říkala, Eliška Balcerová, budu hrát v nějakém asi filmu možná, nebo divadle. Tak jsem se tam rozjela, říkám, jasně, přijedu, ráda tě uvidím. No a vybalila na mě nabídku, jestli bych chtěla účinkovat v tomhletom filmu. A když mi řekla, převyprávěla celou tu story, tak už jsem se řechtala při tom setkání, tak jsem říkala, jo, jasně, určitě ráda. A ona říká, tak to musíme zavolat hned Vejdělkovi, protože on to strašně chce, abys tam hrála. Já jsem říkala, no a počkej, tak to nemůže mít jen tak jako jednoduchý, tak ho musíme trošku napnout. Tak ho zavolej a řekni, že nemám čas. Tak to udělala, dala to na hlas. A říkala, ona opravdu má mít tady, ale ona to má úplně všechny termíny, prostě plný, nejde. Ježiš, no to není, nemůžeš to ještě nějak zkusit. Já, můžu, počkej. Jo, ona se spletla, ona má ty 2 dny volno. Tak super. Vy celkově film máte ráda a máte ráda, nebo možná bych mohl říct, i milujete dubbing a to taky ne úplně každý ví. A pak existuje pohádka, kterou doma my viděli asi 1000krát, jmenuje se to Na vlásku. No to já zbožňuju. To je Mama. Tak, ano, Mama a ten kůň Max. No ten je úplně úžasný. A Flynn Rychlík, si říkám dobře, jak to byl Vojta Kotek, který vás do toho uvrtal. No, ten mi právě dal tu nabídku. Tak to, z toho jsem měla radost. Oni zatím stáli ještě v pozadí Poláci, protože měli nad tím supervising, jelikož ten film vlastně šel do států tady našeho regionu. Takže s takovou obavou mě oslovili, jestli půjdu na casting, že víš, že jako jsem zpěvačka kvality, ale přece jenom je to dvojrole a jestli mě to neurazí. Já jsem říkala, Vojto, co by mě to urazilo, jasně, už jsem tam hned, to já se těším. No a prošla jsem sítem. Můžeme si pustit ukázku. Tak locika má už na všechno svůj názor, roste nám z ní nezdvořák. Tak locika ví, fajn, a je si jistá, tohle mu dej chtěl to. Tak, jak si to vím, proč s tebou je, jenom kvůli tomu, dáš mu to a adie. No, ale to pěvecky taky nevypadá úplně jednoduše. No, no, bylo to velmi obtížné, ale bylo to strašně zábavné. Každopádně tedy za chvilku rozebereme O2 Arenu a další plány, protože je to opravdu hodně. Můžeme prozradit slovenské turné, můžeme prozradit 2 O2 arény, české turné, výstava šatů a že jich není málo. No to teda. Já myslím, že jste někde řekla svými slovy hafo. A samozřejmě i další plány, jako třeba možná dovolená, tradiční Lucerna vánoční a tak dále. Takže za chviličku, teď ale si dáme song, který rozhodně souvisí s O2 arénou, s oběma koncertama. Bude to Dlouhá noc a my máme dokonce live verzi, takže si ji dáme. Dlouhá noc to bude určitě, jak už jsem říkal, blíží se to opravdu hodně, kde ta Dlouhá noc může být. Nevím teda, jak jste na tom s dlouhými nocemi, nebo jestli skončíte koncert a jedete domů odpočívat přece jenom do rána, nevím, jestli už člověk chce pokračovat. Ani ne, většinou ne. To vždycky trošku jako ještě oslavíme. Jasně. A nebo minimálně ještě si sedneme s Martinem, dáme si skleničku a rozebereme kde co. Mimochodem jsem viděl v dokumentu, jak dokážete na sebe být taky jako ostřejší, že to jako koření, jako že třeba on přijde, něco řekne, vy s tím nesouhlasíte, pak se to sledí, ale jo, jo. To k tomu patří, ne? To by asi bez přesně toho nebylo ono. Ne, nejsem buchtička, která jako sedí a čučí. A on asi taky jako dokáže říct. No to tedy, on jako Beran, to víte taky. Beran, jako. No tak to je jasná věc. Dobře, takže 60 let na scéně. To je pěkná cesta. Hrozný. Turné na Slovensku se vlastně jmenuje Helena 60 let na scéně. A můžeme o tom teda říct víc? Strašně se tam těším, protože miluju slovenské publikum. Přece jenom oni mají takový jako ještě větší trošku ajfr ve své krvi, než třeba my. ale o to víc mě těší ještě, že vlastně teď právě v tomto momentě jsou ty koncerty vyprodány. A některý se i přidávali, že máme vlastně dva. Takže doufám jenom a modlím se, abych to vydržela hlasově, protože je to 20 koncertů. A rozestup u těch dvojáků je... A, no, tak snažili se to udělat tak, abych tam měla i samozřejmě pauzy na nadechnutí a na nějaký jako uvolnění napětí. Jasně, jasně. A tak to je jedna věc. Pak mě těší, že tam budu mít i milého hosta. Má nádherný hlas a barvově je podobný hlasu Karla Gotta. Takže já si myslím, že to bude takový dárek slovenskému publiku, protože určitě si ho rádi zase ještě připomenou. Tak se těším. No a krom toho tam samozřejmě povezu i stepaře a báječného tanečníka, který už je několikanásobným mistrem světa, mistrem Evropy, Tomáše Slavíčka. A budeme v Lucerně jsem ho viděl s námi. No, vidíte, v Lucerně byl super. Taky. A máme spolu krásné číslo stepovací, takže to je taky... milý host. Když mluvíme o té 60, já vím, že už mě za to asi nebudete mít úplně nejradši, ale existuje taky limitka. A už jsem si zvykla. Jo, existuje limitka 50 zlatých a stříbrných hodinek s podpisem. Můžeme poprosit režii, jestli by teda ukázali, jak vypadá. Moc hezké teda. Jsou krásný. Je to ještě vlastně, pár kusů, podle všeho. Ještě pár kousků jsem slyšela. Já je vlastním taky. A vlastně moc děkuji, že tato firma mě oslovila a že vlastně takovýmhle krásným dárkem mě vzdala hold. Takže jo, díky firmě Heinz. Krásně. Tak, potom tedy, než půjdeme na tu velkou O2 arénu, která vám už nedá trošku spát, jsem slyšel. Tak no to teda. Od května června, doufám, že říkám dobře, teda bude v Tančícím domě výstava šatů, kostýmu a ocenění vašich. Je to tak? Ano, je to pravda. A tenhle nápad vlastně vzniknul, když jsem navštívila na stejném místě v Tančícím domě výstavu vlastně všech tanečních kostýmů z Let's Dance. A tak jsme si s panem ředitelem řekli, že by možná to nebylo špatný, kdybych uvolnila ty přeplněné moje skříně, kam už se opravdu nic nevejde. Není to proto, že proto vám ta skříň pak spadla na nohu jednou? To asi nebylo i to je důvod. Jo, fakt. I to je důvod, ale... tak jsem si s ním prostě ťukla skleničkou šampíčka, že to provedeme a že to zrealizujeme. A mám z toho velkou radost, protože těch kostýmů a těch šatů a těch krásných materiálů je tolik. Proto taky je pořád mám, protože za prvé, komu bych to dala, za druhý si myslím, že by to byla škoda. A ten počin je toho důkazem. Takže budou tam nejen samozřejmě kostýmy, které vlastním, které jsou samozřejmě koncertní, ale budou tam i kostýmy filmové, z různých filmů, které vlastní Barrandov, ale i Česká televize, takže jsme hrozně rádi, že i televize nám vyšla vstříc a vlastně Barrandov taky, takže máte se na co těšit. Držíme pěstě, se to líbí, já věřím, že jo, že tam je hodně vzpomínek. A teď tedy pojďme na O2 arénu. Tady vidíme, že teda 24. června byl původní záměr. Ano. Gala koncert narozeninový, protože ten den vlastně slavíte narozeniny. Ano. A potom pro vyprodáno a velký úspěch se teda přidal hned druhý den, 25. června, další termín a tam to bude nasezení, na rozdíl od prvního. Tak co bychom tak mohli prozradit? Aby i moje generace si mohla trošku ulevit. Každý někdo rád stojí, někdo rád sedí. Naprosto rozumím. Tak co můžeme prozradit? Ať vám to tady neberu. No moc toho prozrazovat nebudu, protože já bych byla ráda, kdyby to bylo překvapivý. A hlavně já mám prostě v hlavě, jako, že by to měla být opravdu jako big show, velká show. Mm-hmm. Takže taková Barbara Streisand? No tak Barbara Streisand, já jsem byla na jejím koncertě. V Londýně? V Londýně, v O2 Areně, ale ona nedělá nějakou, jakože big show, ona nádherně zpívá, ale je to zpěvačka, která jako nenabízí nic jiného z toho, co třeba můžu nabídnout ještě já. Vzorem byla ale, nebo takže je možná ještě... pěvecký vzor, ano. Ano. To ano, a režisérka, a ona jako byla všestranná, ale myslím tím jako pohybově a stepařsky a tak dále, ještě takové ty věci, co jsou navíc. Takže uvidíme, jak to s Leoškem všechno vymyslíme, protože vlastně teprve teď na tom začneme kutat. Takže takhle, jednoho hosta už vím, ano, bude to Tomáš Slavíček, s kterým jsem i na Slovensku, ale bude to speciální číslo a mělo by se tam vejít 77 stepařů. A nikdo neví, proč 77? Ne, vůbec. A já to vůbec nechci vědět. Netušíme. No, ale určitě ještě na něco přijdeme, takže v každém případě bude mě doprovázet Charlie Band, to je skupina, s kterou už mnoho let spolupracuji, rozšířená o větší část hudebníků. Budou tam i smyčce, bude to vlastně, dá se říct, symfonické obsazení. Takže orchestr i to, tedy? To by, orchestr? Ano, velký orchestr. No a jinak budeme vidět. Držte mi palce, abych to zvládla. A jinak tedy Leoš Mareš tady zazněl. Ano. Tak jak to jde s Leošem? S Leošem to jde úplně senzačně. Sice teď ještě někde je, možná, já nevím, jsem ho viděla tuhle v Rakousku na lyžích, nebo... ale on byl vlastně ten, který s tou nabídkou přišel. Vlastně jsme si ale přišli naproti, protože můj muž na můj popud už zavolal a Leoš volal, tak já říkal, jo, já už ten termín mám 24. června. Já říkám, to co, teď je možný, ten člověk je ďábel. No, tak mně se líbí opravdu, jak on pracuje, jak je prostě aktivní, jak je prostě inspirativní a takový lidi já prostě potřebuju kolem sebe a jsem ráda, že jsme se takhle domluvili. Já moc se na to těším. A já už jsem si ho vyzkoušela vlastně v jednom televizním pořadu silvestrovským, kde mě oslovil. To byla ta tramvaj, jestli si to uvědomujete. Moc ne, se přiznám. No, byla to jízda tramvají, prostě jako my dva. A předtím jsme vlastně v té budově, kde jsou tramvaje, tak jsme měli velký taneční číslo. Tak to byl nápad taky takový jako originální. Takže vím, že jako nám to půjde dobře. A těším se na tu spolupráci moc. Myslíte, že O2 Arena dosáhne na legendární Carnegie Hall v New Yorku rok 2000 s Karlem Gottem? Protože to jsem pochopil, že pro vás byla jako velká událost kariérně. Samozřejmě, že to byla velká událost světového ražení, protože nejen tak, komu se podaří v Carnegie Hall vystoupit. Je zatím skryto mnoho otazníků a je to ovšem diametrální rozdíl, nedá se to srovnat s O2 Arenou, protože to jsou dvě naprosto odlišné pracoviště. Ta Carnegie Hall, já jsem si vždycky představovala, že to opravdu bude nějaký našňořený prostě sál a tak dále. A on je to koncertní sál, velmi strohý, ještě ke všemu strašně hlídaný, takže tam si jen tak nemůžete něco vymyslet a vlastně dát své inspiraci volnou ruku, protože v tu ráno po vás někdo skočí a řekne, to nebylo domluvený. To se mi tam stalo se stepovací deskou, protože jsem si říkala, to bude číslo, který je překvapí. Stevie Wonder, tentokrát se budu smát já a já to mám spojený se stepem. Takže na zkoušce jsem si to na těch parketách, které teda byly krásný, ale já jsem je neponičila, tak jsem si to zkusila. A hned potom přišlo zvedení jako upozornění, že bohužel to nebylo v přání, jinak, že by tam přinesli stepovací desku, protože bych jim ty parkety mohla poničit. No. Takže tak. Takže prostě tím jsem chtěla říct, že tam je to opravdu, všechno musí být domluveno, všechno musí být prostě tak, jak se nalajnuje. A to publikum, to je taky důležitý říct, že se chová trošku stejně, nebo aspoň jako napůl, jako při koncertu třeba vážné hudby, jo, že ta spontánnost těch lidí, ten sál jim to až tak moc nedovoluje, protože budí respekt v těch emocích. Takže já se těším, že v O2 areně budou prostě tančit, zpívat, vařit, lítat, tancovat. To bude skvělé. Tak, po O2 arenách teda předpokládám, by měla přijít aspoň nějaká dovolená. No, těším se. Určitě pojedeme na houseboat a na to se těším moc. Dokonce Leoš Mareš vymyslel takovou věc, že to si můžete zhlédnout na Instagramu. Je tam vypsaná soutěž. Teď o co šlo, co je vlastně důvodem, to si tam přečtete, nebo kdo to, si to otevře, že ten stráví vlastně jeden den se mnou na houseboatu. No tam je takových zajímavých věcí, co by ty lidi chtěli se mnou všechno dělat. No, prosím, to se pobavíte. To se musím podívat, to zní zajímavě. Zkoukněte. Dobře. Pak tady bude podzimní turné, ale po České republice. Ještě jsem chtěla říct k té dovolený, pak se chystám, protože miluju moře a dělá mi to strašně dobře. A jezdím už vlastně víc než 7 let, určitě možná ještě víc. Ale jezdím s přáteli na Kanárské ostrovy, který miluju. A tak to určitě budu absolvovat někdy koncem srpna, začátkem září. A tam je věčné jaro počasí? No, tam je prostě nádherná, absolutně. A to je ten čas, kdy už tam nejsou úmorný vedra a je to takový to báječný. Jsem si tam zahrála golf, na který normálně Kanárský nemám golf. Čas. No a potom teda už plně na závěr, ale to už jsme hodně daleko, teda Vánoční Lucerna, můžeme s ní počítat. Ještě předtím pozor, české turné. Ano, to jsem říkal, jasně. A to je taky 20 koncertů. 20 koncertů. No, ještě teda seznam měst vlastně nemáme publikováno. Vlastně se to dovíte v den, kdy budete vysílat tento pořád. Ano, takže vlastně dnes. No, vlastně dneska, tak si to můžete tam nalistovat. Pokud teda nekoukáte v reprízách, se podívejte, sledujte určitě u vás na Instagramu. To bude? Na Instagramu, určitě na Facebooku, takže na stránkách mých. No a ještě jsem chtěla říct, že pak vlastně vyvrcholením bude, to jste se toho už dotknul, bude Vánoční Lucerna. Tak mě držte palce. No, držíme. Hlavně prosím vás, žádný vánoční pády, žádný skříně, žádný... No to snad už mám za sebou. Slyšel jsem i o pádu, kdy jste letěla přímo na obličej a za vámi letěl dokonce váš pán. Dvakrát. Jo. Jednou jsem brkla o kobereček a po druhý jsem si přišlápla na 8. schodu sukni dlouhou. V jedné ruce jsem měla sklenici s vodou a přišlápla jsem si a najednou jsem se řítila a zábradlí bylo po pravé straně, takže už jsem se, sice jsem pustila sklenici, ale už jsem se nestačila chytit a normálně jsem se rolovala po 8 schodech přímo takhle. A to sice sklenice zaplačkám. Dokázala teda ještě pěkně ublížit vašemu pánovi. Se rozbila, voda se rozlila, manžel, který mě zachránce můj, běžel na pomoc. Bodyguard, letěl bosej a sklouznul se po té vodě, no a vrazil do mě a pravděpodobně si říkám, že ta rána, protože on je vysoký člověk. Jasně. Takže asi to bylo to žebro. Naštěstí si vybral to, který je pod lopatkou, takže tato část zůstala netknutá a já jsem k údivu všech lidí mohla asi pár dní hned potom zpívat, protože jsem mohla dýchat a tohle vlastně ani mi to nebolelo, ani to mi nebránilo zpěvu. No takže Pán Bůh byl nade mnou a doufám, že bude. Ale nad vaším pánem teda jenom částečně, protože ten si chudák o tu sklenici pěkně rozříz nohu, ne? Jestli jo, to jsem zapomněla říct. Chudák. Celou plosku, tak, takže jeho vezli a to byl statečný. My jsme šli spát, my jsme vůbec jako jenom, že ráno plno krve, takže se říká, to nejde. A já jsem mu to ještě ošetřila všechno, ale byla to hluboká rána, takže jeho vezli ráno na Příbram a mě do Vinohradské nemocnice zjistit, jestli mé tělo neutrpělo ještě další nějaký úvony. Já vám tímhle přeju hlavně to zdravíčko. Přece jenom víme všichni, že to je nejdůležitější, dokud nejde o zdraví, jde. To je teda pravda. Celkem o málo. I když zdraví a klid a pohodu a mír. Ano. Ano. Aby jsme to všechno mohli absolvovat. A jenom vám chci na závěr říct, že jsem strašně nadšený z toho, jaká jste i mimo kamery. Děkuju moc. A já děkuji za pozvání. Ráda jsem si s váma zase popovídala. Děkuji moc. Děkuji. Ahoj.